Já jsem velmi rád a jsem opravdu šťastný, že jsem ve Frýdlantě a že v poslední době se dožívám krásných událostí. Ta jedna je právě tato, kde nyní stojíme, totiž u obnovené křížové cesty ve Frýdlantu. A velmi bych si přál a velmi doporučuji každému, kdo by váhal, kam že má jít na procházku, aby šel na křížový vrch, na křížovou cestu ve Frýdlantě. Určitě by získal požehnání a na dálku, řekl bych pomyslně, žehnám každému takovému člověku, který by sem do těchto končin, krásných, obnovených končin přišel.